Dobrý den, já jsem Martin Hurych a tohle, tohle je zážeh. Jak vidíte, tenhle ten zážeh je speciální, je výjezdní a dneska užíváme pohostinství firmy Proebis, v níž budeme natáčet tenhle ten díl, který budeme věnovat čemu jinému, když jsme v Proebis nákupu a jeho vztahu k obchodu. Dneska to bude vážně sranda. A když o nákupu, tak s Lukášem Vyskočilem, a teď abych to nesplet, Můžem, otcem a produktovým manažerem firmy Proebis. Dobrý den, Lukáši. Ahoj, Martine. <laughs> a chtěl jsem se zeptat, jak důležitá je tahle sekvence? Muž, otec, produktový manažer. Uh... Teď bych neměl asi přiznávat, že tam je trošku chyba, ale je to člověk, ale nevadí. Je to člověk, otec a produktový manažer a důležitá je přesně v tom pořadí, v jakém je. To znamená, což když to říkám na půdě pro Ebizu, není úplně asi nejlepší, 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 informace, ale je to tak, by za mě je ta práce až na třetím místě v, tomto, v této posloupnosti. Takže první je člověk, pod ním je otec a až potom je práce a produktový manažer v Proebizu. Angličtina na LinkedIn profilu dokáže být prvý. <laughs> chtěl jsem se zeptat, co si člověk může vzít do, práce z, toho, že je taťka? No, myslím si, že spoustu věcí. Jako já vlastně mám ten svůj obsah mám na tom postavený, že těch paralel a nějakých jako Přirovnání či situací, které se dají využít, je mnoho a je to jak, jak z laskavosti, slušností, jak budovat vztah, jak se chovat k tomu dítěti, což můžeme považovat za klienta, dodavatele kohokoliv, kde můžeme využít nějaké prvky síly, agrese, autority, tak jak i přesto se k němu chovat jako rovnocemenému partiákovi. Hmm. Myslím, že přesně tak, jak to funguje u těch dětí, tak to může fungovat prostě v biznisu a ve spolupráci v, nějakém, v jakémkoliv oboru, který, okay. který si dokážeme představit. Jaká byla cesta Lukášek k nákupu? No, tak jako je pravda, že kolegové asi budou pozorně sledovat, co tady budu říkat, protože vůbec se nepovažuji za odborníka na nákup, ale za ty roky, které jsem tady, tak jsem jako už něco nachytal. Jo? Zažil jsem pár určitě jako konferencí, spoustu schůzek s klienty a, a tak podobně, ale jako nepovažuji se za odborníka na nákup, to je potřeba říct. No a ta cesta byla takzvaně jak slepého houslím. Já jsem to popisoval, že jsem jako nedokončil vysokou školu a ten příběh je hrozně zamotaný v tom, že mi otec řekl a dost, Teď do práce. Já jsem se přihlásil na první, na první uh, inzerát, no a vzali mě tady. Takže, <laughs> takže příběh velice zamotaný, strastiplný, plný zratu. No, ale dopadlo to tak, jsem přišel, oni mě vzali, já jsem do teďka to nepochopil, jako proč se tak stalo, ale asi to byl osud. No a od té doby vlastně jsem se učil, co je elektronická aukce, Uh, co je vlastně nákup, že nějaký nákup existuje i ve velkých firmách a jak na no to ty firmy pohlíží a snažil jsem se jako nachytávat uh, hlavně z konferencí a z těch, z uh, schůzek s těmi klienty jakoby věci, které, které se toho nákupu týkají. No. Ale začínal jsem je pravda jako na, na, IT, takže dlouhé roky jsem byl v IT, až poslední tři, čtyři roky třeba už školuju tak přes obchod pro po po ty produkty a, a hmm. tak podobně. Uh, pro tu moji bublinu, která nenutně všichni znají, ProEbis, uh, pojďme trochu představit firmu. Tady už zapadlo pár uh, pár termínů, jako e-aukce. Tak uh, co je ProEbis a co děláte? Uh, ProEbis uh, je vlastně původem uh, reklamka, je 30 let na trhu, takže je to docela jako už poměrně, uh, poměrně dost uh, na, na střední firmu. Já vždycky říkám středně velkou firmu, já vždycky říkám, taková rodinná firma. Takže ta pozice tady je tady vždycky holka pro všechno, téměř pro všechny, <laughs> to tak prostě bývá. Každopádně, každopádně začala jako reklamka, pak najednou prostě pro velkého klienta Vítkovice, se v tom příběhu zrodila myšlenka, že bychom mohli jakoby pomoct tomu klientovi na jiné bázi než pouze jako z banery a nějakou propagací, ale že bychom mu mohli třeba pomoct na poli dodavatelského řetězce, vyjednat lepší vztahy, lepší podmínky a lepší ceny. A vlastně v roce kolem roku 2000 se zrodil nápad na první software, který se nazýval Proebis. A tenhle software vlastně pak překonal svou slávou celou firmu. Jo, protože firma původně se jmenovala Nar Marketing, ale prostě tím sílícím tlakem toho největšího hráče v podobě toho produktu, okay. tak vlastně převálcovala prostě tou slávou a my jsme se pak v telefonu představovali všichni pro e No a vlastně od roku 2000 se dělají, se dělá nebo je hlavní ten software na elektronické aukce a nejenom na ně, i na, samozřejmě na tendery jako obecně. A od té doby vlastně jsme začali, jsme začali budovat trh, protože tady žádný nebyl s tímhle softwarem ani vlastně v aukcích. Tenkrát vrčeli prostě obálky a, a, domluva a nikdo jako to nechtěl dělat prostě online. Takže se jako ten trh začal vůbec budovat a dneska řešíme téměř celý proces prostě toho nákupu a máme těch softwarů asi šest, takže už nějakou rodinu, už tomu říkáme jako rodina, softwarová rodina Proebis a umíme už katalogy, umíme workflow, umíme vlastně v rámci státní správy celý ten životní cyklus toho požadavku. Takže si ty, když si ty města nebo instituce musí ten požadavek elektronicky dneska zadat, aby to splňovalo zákon, yeah. tak máme certifikované softwary na tohle a už vlastně těch softů máme asi šest. Hmm. Takže vlastně dneska tohle je pořád ještě core business jiný až baví i jiné projekty, tak tohle je pořád prostě hlavní téma, hmm. které, které v projektu máme. Když se podívám, že během covidu po něm teď je hodně skloňovaný pojem elektronizace, digitalizace, automatizace. Jaká je situace na tomhle tom poli v nákupu v Čechách a možná na Slovensku? No, ti nejlepší jsou hrozně daleko a ti tím nebudu říkat nejhorší, ale <laughs> řekněme, ti, co ještě nezachytili ten vlak, tak pořád ještě posílají maily, nedej bože, otvírají obálky. To už já doufám se neděje, ale možná někde ještě jo, ale je to asi jako v jiných oborech. Hmm. Asi sám uh, budete znát, jako, že to obchod, že prostě tam ty praktiky no, ještě. jsou taky dost hmm. odlišné. Myslím si, že to velmi podobné. Ty nejlepší jsou opravdu už na nějaké robotizaci, automatizaci, už přemýšlí, aby prostě ten proces celý jel bez zásahu člověka. Jo, takže ne už jenom jako, aby byl digitalizovaný, ale aby opravdu byl automatizovaný nebo robotizovaný, to znamená bez zásahu člověka. A už jsou dneska sklady, kde opravdu ten člověk není a tak podobně. Takže to je jako super vidět. Na druhé straně potom samozřejmě realita toho trhu, těch potom toho té masy těch ostatních firm, může být ještě jiná, a ty firmy mají ještě velký kus cesty před sebou. Takže, hmm. takže je, to, je, to, je, to, je to firma od firmy. No. Tak, tak asi jak všude. Ta moje bublina je. Malá střední firma. Mm -hmm. Proč jako malá střední firma bych měl uvažovat o elektronických nákupu? Uh, myslím si, že ta cesta je pro všechny. Je potřeba říct, že pro EBI se specializuje hlavně na velké firmy, Jasně. protože samozřejmě ten nákup tam má nějaký objem, ty licence nejsou levné, ale samozřejmě na trhu nejsme jedině my. Dneska jsou startupy a ty to dělají všechno přes jiné tooly, a, a elektronizují. No a ta cesta je jednoduchá, protože si myslím, že je efektivní, je v tom úspora času a také jako nějaká eliminace chyby a samozřejmě statistika nebo report nebo přehled. Jo. To znamená, když si vezmu, jak fungují malé firmy a dokud nenastaví ten proces, nenastaví si nějaký způsob prostě i té automatizace, která třeba i v těch dneska těch startupových firmách funguje na bázi nějakých jako poměrně levných a nebo nebo skoro jako free, uh, free toolů, tak si myslím, že je to jako skoro jediná cesta, když bych zakládal firmu, jako, kterou jít. Jo. Jako zakládat firmu dneska a neřešit digitalizaci už přitom, tom, když ji když, když zakládám, si myslím, že jako už chyba pro člověka, který zakládá firmu. Jo, pro... Když jste malá firma, která ty procesy má 20 let, bude to těžší. Okay. <laughs> to tomu, tomu rozumím. <laughs> <laughs> a jako vlastně jakákoliv změna, jakýkoliv procesu. Tam to bude horší, no. Tam to bude určitě horší. A na LinkedInu občas probleskne taková bouřka mezi obchodem a nákupem. A z obou stran velmi humorná. A chtěl jsem se zeptat z pozice někoho, kdo ten software vyvíjí, kde je třeba e-tender nejvhodnější, nejvhodnější metoda? Já už bych ho nedefinoval jako nejvhodnější metodu, samozřejmě asi na to dokážu odpovědět potom, ale za ty roky, když jsme začínali vlastně, tak e byl jako z fi hmm. to znamená museli jsme přesvědčit a klobouk dolů před kolegy, kteří v roce 2000 obcházeli firmy v té době a řekli, tady máme nějaký soft, Jasně. pojďte to dát do aukce, tak to jako klobouk hmm. dolů, že se jim to dařilo. Každopádně dneska za tu dobu přes, přes ten vývoj už je to naprosto jako standardní součást nákupního týmu. Na pokud jste ta větší firma, tak je naprosto běžné a už se o tom ani nikdo nehandrkuje. A věřím tomu, že i v tom vedení by se už dneska nikdo o tom handrkovat neměl, že je to naprosto jako součást, součást, součást té strategie toho nákupu. Kde je to nejvhodnější... Určitě se dá říct, kde je to dobré použít, jako vždycky třeba, to znamená, jsou to tendry, kde máte jasnou specifikaci, přesně víte, co kupujete, případně, případně máte více dodavatelů, nebo prostě zvolíte strategii, že jich tam je více a chcete prostě tu cenu stlačit vůbec to nevadí, že potom třeba budete jednat ještě s nima třeba více kolově. Jasně. Jo, ale, ale, já bych jako řekl, že to nejvhodnější je spíš jako už to mít jako součástí toho nákupního týmu a potom dle uh, každého z těch, uh, z těch tendrů nebo prostě těch výběrek, které vás, které vás čeká, nebo ty nákupy, které vás čekají, tak volit strategii. Jo, už i dneska jsme se dostali do fáze, že někde uh, ten tender prostě nedává smysl. To znamená, ve smyslu elektronické aukce. Jo? To znamená, dneska už se třeba, pokud je tam malý objem, nebo je to potřeba mít rychle, jo? nebo tam je prostě nějaký jiný faktor, který to ovlivňuje, tak už se může udělat jen poptávka. To znamená, se sbírám ceny z trhu, přijdou mi ceny za dva dny, to prostě, nebo za jeden den, to klidně mám sezbírané a můžu jako nakupovat a můžu rozhodnout. Samozřejmě tohle zase nejsem schopen udělat u tender, který je za miliardu. Jo, já, takže já. je to prostě potom jako spíš za mě je mít to jako součást toho nákupního portfolia, a podle situace už pak volit. A už bych se vlastně neptal, jestli je to vhodné nebo ne. Prostě bych to jako doporučil mít jako součást, součást nákupní strategie, součást jako toolů, které mám prostě ve firmě a pak už jenom využíval na maximum ten potenciál dle situace, která nastane. Takže určitě může to být poptávka, může to být aukce, může to být jiný typ aukce. To znamená, mám málo dodavatelů, zvolím typ, jako je třeba ticker Nippon nebo Holland, kdy vlastně ty, ti dodavatelé nesoupeří mezi sebou, ale soupeří s automatickým strojkem, jo, který jim vlastně co nějaký časový interval říká. Jsi schopen ještě snížit cenu o 2000? Ano, ne. Když to potvrdí, pokračuje dál. A za dvě minuty znova. Okay. Jo, a, a tím pádem vlastně je to takové... <laughs> zase dodavatele na tohle pohlíží, jakože že to je nefér a, a, je to jako netransparentní a je to vlastně, že bojují s nějakými větrnými mlíny. Samozřejmě názorů je na to spoustu, ale každý prostě zadavatel si může zvolit tu strategii podle sebe a pokud, my vždycky říkáme, pokud informujete dopředu a komunikujete a vy komunikujete jako správně, tak, tak my osobně jako projevistom nevidíme jako žádný problém, hmm. že si vy si vlastně určujete strategii, kterou toho yeah. dodavatele použijete. Yeah. A poslední klíčový faktor, který je, cíl je mít všechno na jednom místě a všechno v tom online. Jo? všechno je, nemusí to být samozřejmě všechno, ale, ale snaží, ty firmy se dneska snaží jako tendrovat, respektive mít přehled o těch tenderech, třeba z 99-98%, aby všechno projelo přes nějaký systém, to znamená, je to dohledatelné, můžu se tam podívat, kdo tam soutěžil, co to bylo za tender, jaký byly dodavatele, jak to dopadlo a vlastně cíl je už to nedělat jako mimo, mimo, ten systém, to znamená, tohle je podle mě ten klíčový faktor, který už se dneska ukazuje jako, jako větší, než je třeba spora v aukci, ale prostě všechno to mít přes systém, mít to na nějakém procesu a tím si jako usnadňovat život. Pojďte nád obchodníkům trochu pohled do zákulisí. Mm -hmm. Z pozice <laughs> nákupčího, jaký je podle vás rozdíl, když nakupuju jednoduše popsatelnou komoditu a něco, co je velmi komplexní, jako je já nevím, informační systém nebo Uh, větrná turbína nebo něco, co je prostě opravdu masivní, možná mnohdy jednorázový, jednorázový nákup. Tak uh, pohled, pohled nákupu. No, pohled nákupu, aspoň z mé praxe, kdy se podívám, nebo z praxe, z té zkušenosti, kterou mám já a kterou máme jakoby tady, na tohle je, že vždycky je to o spolupráci. Jo? To znamená, že to, co se vlastně diskutuje v nákupu, tak se vlastně diskutuje na těch konferencích, že nákupce vlastně musí rozumět tomu, co nakupuje, ale ve to jako nedá sám. To znamená, musí se doptat, pokud to bude IT systém, musí spolupracovat s tím IT a zjistit, jaké tam jsou přesné specifikace, co vlastně od toho dodavatele chci, co jsou klíčové faktory, na co si mám dát pozor, yes. jaké jsou rizika, jaký je servis a tak podobně. A tohle pro se ten nákup, i když tomu bude rozumět, tak velmi těžce vymyslí. Jo, To znamená, ono jak udělat dobře, ať je to cokoliv, tak ten klíč podle mě je, že to prostě má být spolupráce. Jasně. Jo, na tom trhu samozřejmě vidíme, že ta spolupráce ne vždy funguje. Sám jste zmínil, že sem tam, tam jsou ty rozbroje a boje a ty za to můžeš a ty za to můžeš. No, jasně. A samozřejmě tohle. Jako nechci to, absolutně bych se nesoudil, každá firma to má jinak a někdy je ta cesta k tomu dlouhá, ale ve své podstatě si dovolím tvrdit, že je to jako špatně, že v tomhle jako toxičtějším prostředí je pak těžké udělat prostě dobrý nákup. Jo, důležité, důležitá informace je, že vlastně, my jsme řekli takové trošku genderové nekorektní přirovnání, že to může být jako manžel a manželka hmm. a ten obchod je manžel a nákup je manželka. Jo? Která to jako v vozovkách odře doma, vůbec to tak doma nemám, prosím, jo, tak, je, je. Tak prosím, jako nemusí to tak být, ale, ale ve své podstatě pro, tu, pro ten příklad to tak může být. jo, Takže ten obchod vlastně je ten, který jde ven do té práce jo? a pak přijde, a ale jako tam doma je to prostě uklízené, čisté, krásné. Větně. A pokud jako ještě řeknu, co jste tady dělala celý den, tak to jako není úplně jako zrovna jako stupní, stupní věta dobrá prostě na návrat domů. Velmi podobně si to představuju i tady v těchto těch dvou, dvou, těch, a samozřejmě firma se skládá z mnoha celků. Jasně. Ale je potřeba si říct, že u toho obchodu ten dopad třeba na, na ten výdělek nebo, na, nebo ta marže a na to, kolik ovlivní nákladů ten obchod, tak jako často je to daleko nižší prostě procento, než kolik ovlivní procent nákupu. U nákupu u těch větších firm to může být až 80 um, nákladů firmy, které může nákup ovlivnit. Hmm. Jo, a proto. My si tady myslíme a snažíme se stavět ty pědestaly staly a sochy těm nákupcům, protože obchodníci jich mají hodně a nákupcí jich mají málo, tak se jako bojujeme za tady tuhle, za, tady tu naši, že jo, za tu naši skupinu nebo komunitu, ale, ale je pravda, že uh, dobře fungující nákup může ušetřit jako mnoho peněz. Jo? A pokud samozřejmě ty ostatní. ostatní, uh, ostatní um, části firmy pomůžou a snaží se, je to jen pro vás, no tak to je samozřejmě nejlepší, nejlepší, mm. nejlepší faktor. No. Já jsem to možná myslel trošičku jinak. Aha. Evidentní je, že profitabilní firma má velmi dobrý obchod a velmi dobrý nákup. Jo? protože na jedné mm. straně vydělávám a na druhé straně šetřím, šetřím. Mm -hmm. čímž z obou stran zvyšuju zvyšu marži. A finančníci mě teďka zabijou, ale <laughs> a normální člověk mi rozumí. Já jsem to spíš myslel tak, když se třeba přidržím té paralely, když manžel z jedné rodiny jde za manželku z druhé rodiny. Jo, jak tam vlastně uspořádat uh, ty, ty vztahy? Protože mnohdy, uh, co vidím, a vidím to i třeba na LinkedInu jako uh, m, doporučovanou metodu, nákupčí nemluv s nikým, schovej se, uh, používej e-aukci jako metlu. Já to dokážu velmi dobře pochopit, třeba na komoditách, protože my jsme dělávali víceméně to samé, ale proto jsem rád, že tady zaznělo, že nákupčí by měl vlastně komunikovat napříč firmou a předpokládám teda, že vlastně i s dodavatelem. Protože jsou, jsou věci, které se do. A já jsem známý tím, že to jako zjednodušu možná až, až příliš, ale nevejdou se do Excelové tabulky. Mm -hmm. jo? Tak jak potom postupovat v těch případech? Určitě. Uh, u nás na konferencích často zaznívá třeba, že nákup je i nositelem inovací, to hmm. znamená vlastně ten nákup z těch nejfirm, které vlastně třeba prezentují u nás v těch konferencích, tak ten opravdu vlastně sedí třeba v bordu, je vyloženě součástí jako jeden z těch hlavních prostě Jasně. a sedí tam s výrobou a prostě s tím obchodem a a vlastně zase podílí se na chodu té firmy, a obchod nedělá nic bez nákupu, nákup nedělá nic bez obchodu a bez výroby a tak. Tohle je samozřejmě ideální stav velmi těžké se k němu někdy dostat. A ohledně toho manžel, jako na manželku z jiné, od souseda třeba, taky dobrý příklad, to už jsme teda hodně na hraně. Každopádně ano, by tyhle typy jsem taky už zaslech, nebo viděli jsme je. Každopádně my vlastně z té zkušenosti říkáme, doporučujeme, že ten obchodník třeba z jiné firmy, tady, když nevím, no, já jsem mluvil o interních ano, to je, to je pravda. Já jsem mluvil o interních, ale když vezmem obchodníka, který se chce někam prodat nebo to, no. někam nabídnout své zboží, tak určitě bych nedával radu, ať se jako za všech možných okolností vyhne jako místnímu nákupu. Myslím si, že opačná cesta je vhodnější. Jo, protože pokud to není teda jako zmrzlina nebo, nebo, tuška, která asi přes ten nákup projít nemusí v uvozovkách, tak ve své podstatě, když je to nějaká větší věc nebo nějaký prostě výrobní věc nebo materiál, tak velmi prav, stroj samozřejmě, tak velmi pravděpodobně ten přes ten nákup to stejně musí projít. Jasně. A úplně jako z té zkušenosti nevychází dobře, když se to snaží dělat tak, aby ten nákup to nemohl ovlivnit. Jo, to ve směs to jako to je firmě nepomáhá. Jak tomu obchodníkovi jeho, tomu obchodu, tak, tak té firmy, která to má koupit z hlediska toho nákupu, protože ta spolupráce je tam prostě klíčová a ty obchodníci neví věci, co zase ví nákup, případně výroba a tak podobně. A je to zase u té spolupráci. To znamená, já bych se osobně jako nebál prostě jako obchodník jako, jako vyloženě komunikovat i s tím nákupním oddělením. Zjistil jsem jednu zajímavou věc, že z nějaké studie vypadlo, že třeba tam dost často se naráží i na komunikační bariéru jako formu. Jo, jo. jo Že třeba nákupci z větší pravděpodobně využívají mailing. jo, Když to obchodník se chce potkat a oni třeba nechcou a třeba už jenom toto, může být jako taková blbost, ale je to prostě faktor, kdy se nedomluví, protože ten obchodník není schopen akceptovat to, že, jak to, že se se mnou nechce vidět, já tam musím přijet, ale ten nákup prostě chce teďka si poslat 10 mailů a vyřešit to přes maily. Taky tohle jsem třeba jako zaregistroval, že i tohle tam může být jako problém, když to nazveme takhle. No. Jo, jo, určitě bych podepsal, že obchod nemá ignorovat nákup, co mnohdy vidím, a teď tě rypnu zase v obráceně, ať <laughs> je to pestří, že vlastně přesně to, co jsme teďka říkali, že nákup se nechce vidět nebo nechce komunikovat, je braný a uh, jako metla, nepřipustit si někoho k tělu, vlastně zjednodušit v zvukách, zjednodušit si práci tím, že nemusím argumentovat tomu obchodníkovi, proč to nechci, proč to chci tak, jak uh, dokonce jsem slyšel, že nákup, uh, progresivní nákup je určitě uh, inovační, nebo pro inovační. A na druhou stranu jsem slyšel, že nákup, který nekomunikuje, je brzda inovací, protože vlastně nepřipouští nic jiného, než to, co je obrazně řečeno v té v tabulce v Excelu a vlastně nepřipouští žádné další varianty, které byť se nevejdou do té tabulky Excelu, tak pro tu firmu by mohly být uh, být uh, ekonomičtější. A je to jenom o komunikaci třeba nejenom s nákupčím, ale i s těma lidmi, co jsou za ním ke kterým spousta těch techničtějších profesí se nedokáže dostat. Tak jak se třeba nákupčí koukají tadyhle na to. Jo? Od nás se chce komunikace, ale mnohdy nákupčí umělé staví bariéru uh, směrem, směrem, do té firmy, Já za mysl... to nakupují. Já jako tohle můžu potvrdit ve smyslu, že ta bariéra se samozřejmě staví na obou stranách. Tak. Takže zase na těch našich konferencích, když si rýpnu, tak tohle rýpnutí by tam jako asi zaznělo v pohodě protože samozřejmě se tam říká, chceme být v bordu, nebo vlastně chcete, jo, to se jako komunikuje, nákup patří do no bordu, nebo třeba pod CEO, jo, ideálně, dobře, s CEO ještě, ještě bereme, ale, ale, jakože někam tam, ale jako nepůjde to samo. Jo, to jede je se tam prostě tlak a je tam určitě zmiňováno to, prostě musíte to udělat svou pílí a máte styčného důstojníka, který prostě musí to vykomunikovat. Jo? To znamená, ten tlak na tu komunikaci je i mezi těmi nákupci. Prostě že samo to nepůjde. Určitě Aha. jako jenom proto, že dobře nakupujeme nebo že dokážeme e, dobře komunikovat s dodavateli, tak určitě neznamená, že se nás bude vážit ten obchod a, a nebo i to vedení. To znamená, to zase, jsou to zase spojené nádoby, si myslím, jak ta manželka, manžel, když že, to, jo, že prostě pokud se nebudou bavit, je to tak, mm. tak, tak jako, jo, tohle můžu potrhnout. Myslím si, že ano, samozřejmě jsme viděli příklady z té opačné gardy, že jakmile už se to jako zablokuje z obou stran, tak už se to hážou klacky pod nohy a v tom se hrozně jako špatně potom komunikuje komukoliv. Si myslím, no. Je to tak? Uh, ta vaše konference se jmenuje, jestli si dobře pamatuju, EBF. Je to EBF. Mm. A vy v rámci EBF, jestli si dobře pamatuju, vaše webové stránky udělujete uh, ocenění Fair Sourcer. Aha, fair Sourcing Award. Kdo je Fair Sourcer? Uh, to je, uh, to je člověk, který, teď tam jsou dvě kategorie, různě se to měnilo, a je to prostě ocenění nákupů. Vrátím se k myšlence, kdy, uh, kdy jsme řekli, že obchodníkům se staví pěde staly, sochy před firmami, jo, za nejlepší prostě rok a tak, a nákup pojď, potom hážou vajíčka. Že jo? <laughs> Takže vlastně uh, náš uh, ředitel chtěl prostě jakoby udělat i něco, co ocení v té komunitě těch nákupců ty nejlepší z nejlepších. A vlastně jsou, je tam pár kategorií, jedna je třeba teďka trend, jedna je, druhá je master, trend je, dá se říct, za, za nějaký inovativní přístup, projekt za ten daný rok a master je potom přímo jednotlivci. Jo? Ten trend může být spíš jako skupině, firmě, samozřejmě s jeho styčným důstojníkem, ale je to prostě jako tým lidí a master je potom prostě člověk, který opravdu jako je brán jako kapacita v tom nákupu, tu firmu někam pozvedl, ať byl v jakékoliv a je už brán jako, jako prostě odborník na slovo vzatý. Takže vlastně se uděluje každý rok a je to těm nejlepším nákupcům, kteří se pohybují na českém, slovenském, polském písečku. Jaký, jaký vlastnosti má Fair Sourcer? Myslím si, že z mého pohledu, aspoň, jak já vnímám ty nejlepší, tak rozhodně musí, musí mít právě vytříbenou komunikaci, musí se umět prodat. To je první. A myslím, že velmi důležitá věc, aby on si dokázal obhajit u Bordu, že takhle je. to bude. Takhle se to je. rozhodne. A tohle vám říkám, že takhle prostě přesně má smysl. Za druhé musí být skvělý uh, lídr. To protože třeba ty velké týmy, že dneska tomu říkáme líder, může to být i šéf, boss, jak tomu budeme chtít říct, ale určitě musí umět pracovat s lidma, to znamená, musí zase ty lidi umět vykomunikovat, namotivovat, dát jejich práci smysl. Zároveň, zároveň je určitě ty co, ty, co vnímám, tak jsou i inovátoři velcí, to znamená, že mají, nebo vizionáři, když řekneme, to znamená, dokáže si představit, kam ten nákup v té firmě, kde bude za 10-25 let, záleží na jaký horizonte podíváme a dokáže vám to přesně nastínit, kam jde. Takže to je, to je další klíčová vlastnost. No, a potom, když jsem s nima na after party, tak jsou si všichni strašně fajn. Takže okay. myslím si, že klíčová vlastnost je i potom nějaká lidskost laskavost a selský mm. rozum. Myslím si, že to k tomu tak hezky zapadá potom. Tak jo uh, byly doby hojnosti, kdy nakupovat byla byl podle mě ráj, protože všude, všude bylo. Teď se ta situace rapidně změnila a občas vidím, že buď něco není, nebo vlastně nevím, za, za, za co nakoupím, kdy nakoupím a tak dále a tak uh, dále. nějaká rada pro nákupčí teďka, jak se v tomhle tom chovat, co vidíte třeba u těch vašich klientů, jak se chovají oni? No, uh, přišla, přišla doba jako krize, kdy samozřejmě nejdřív se všichni zleknou, ale potom se Třeba ukazují ty krásné příklady, kdy našli cestu. To znamená, já mám hezký příklad toho, kdy vlastně ta krize může být akcelerátor pokroku, tomu říkám. A bylo to tady vlastně u kolegy Honzi Hiršek, který to vlastně prezentoval na té konferenci. On to festival, já poříkám, konferenci mě zabije kolegyně. A je to festival, že jo. Ehm, několika dení. Takže on vlastně říkal, že do výroby potřebovali nikl. Jo, v, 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 větší výrobní fabrice a potřebovali nikl. Tuším, že to byl nikl, možná to nebyl nikl, tak... Promiň Honzo. Každopádně jo, bylo jasné, potřeba za takovou cenu sehat Nikl a ukazovat na tom příběhu vlastně, že před krizi absolutně nešlo s tím nic dělat. Jo, prostě tady máme Nikl, musíte ho jako vytradovat a seženíte nejlepší cenu, když to zdráží. No blbé, ale tak, hmm. tak povazodíme to vajíčko, ale prostě jako máme Nikl. No a teď přišla krize a vlastně zjistil, že Nikl není, anebo je strašně drahý, anebo spíš fakt není. A najednou se vlastně ukázalo No, tak když se nad tím zamyslíme, tak my vlastně to můžeme dělat jiným výrobním procesem a my ten nikl nemusíme potřebovat. Jo, a to vlastně ukázalo, že je fakt něco, co říká, to bylo neprůchodné. Jo, v době dva, tři roky zpátky to bylo neprůchodné a neexistovalo to udělat bez niklu. Tak najednou to děláme bez niklu a ve své podstatě ještě to může být jako zalevněji. Jo, to znamená hmm. ten proces, našli jsme jiné materiály, zjistili jsme, že to jde udělat jinak a děláme to bez niklu. Takže vlastně tohle, já třeba říkám, jako. U... Příklad toho, jak se dá využít vlastně ta krize, on to i sám říká, že samozřejmě, jo, všichni si popláčeme, všichni jako jdem na pivo a řekneme, je to hrozné, ale na druhé straně pak se v tom dá najít, nebo dá se v tom hledat Jo, i ta výhoda, ty možnosti a prostě musíme se s tím poprat. No. Tohle je moc pěkná ukázka asi širší spolupráce v rámci firmy, protože to, tohle nákup Stop. neudělá sám. Tam. Uh, co, co tam, kde třeba tu z jakýchkoliv důvodů tu spolupráci nemám nebo mít nemůžu? Jo? To znamená, fakt jsem sám, potřebuju nakupovat to, co jsem nakupoval. Existují nějaké typy triky, něco, co, co funguje, kde já si pojistím cenu nebo pojistím cenu uh, vůči energiím, uh, pojistím si dodávky. Jak se v tomhle v tom případě pracuje, teda v tuhle chvíli? No, přiznám se, tohle už do detailu úplně neznám, takže zkusím zjistit zkušenosti, jako kterou, kterou mám, a případně možná potom ještě náš pokračování třeba v díle to rozdiskutuje třeba ten kolega více, přímo z, z nákupu. Každopádně, co se říkalo, tak že už nefungují evidentně ani moc doložky hmm. jo, cenové, že prostě, jo, třeba z mé zkušenosti z klienta, kterého implementuji na katalog, tak, uh, předtím se měnily ceny jednou za rok, teď třeba i co 14 dní, jo, nebo jednou za měsíc. Je to jako opravdu úplně zcela jako nová situace, s kterou prostě už to ale není ani vyjednávání. Dodavatel řekne tak to bude, jo? Yeah. a v té chvíli tam cítíte ten, ten rozdíl v tom hlase, že to už jako ne, nejednáme, jo? že on to yeah. oznamuje. A jako třeba, když jsme to s tím klientem řešili, tak tam jsme jako říkali, to prostě pouze museli akceptovat, že tam prostě jiná třeba cesta nebyla. Určitě existují cesty, jak si to zasmluvnit, vyjednat lepší cenu, pokusit se, ale upřímně tady jako já třeba nedokážu říct, jako pět typů, které v téhle situaci pomůžou. Rozumím. Rozumím. No. Co určitě dokážete říct, je co můžeme čekat od Proibizu do, do, budoucna? Jaký jsou třeba trendy, na co se chystáte, nebo jaký trendy naopak vy budete nastolovat v časech přicházejících? No, my jsme vlastně v pohodě, protože každá krize byla jako pro nás příležitostí, protože když je krize, tak lidi chtějí šetřit a, a pak chtějí softwary, které mu šetří peníze. Tak to je docela, vždycky nám hraje do karet. Vlastně to říkáme i docela veřejně, to je jako čistá pravda. Takže, takže, v pohodě. Ale investujeme čas teďka hodně do projektů vlastně vtipně řečeno mimo ty softwary. Samozřejmě softwary mají svoje týmy, vyvíjí se, já vedu jeden z nich, takže ty se samozřejmě vyvíjí, nějakým způsobem se implementují, nasazují klientům, ale tím, jak jsme byli ta reklamka, tak my nás hrozně baví prostě ta komunikace s lidma, být, nima, být s nima prostě v nějaké té komunitě a snažit se je prostě spojovat, aby si vyměňovali ty zkušenosti, protože to, co si říkáme my, když si tohle řeknou 50, 100 největších firm a vymění si ty zkušenosti z toho nákupu, tak je to podle nás prostě to nejdůležitější, co vlastně se jim udá. Jo? nebo co se jim může jakoby, co se jim může na tom trhu jako stát. Takže proto se děláme jakoby akce, jak vzdělávací, což je teda ta konference, festival, nákupní v Ostravě. Pak děláme semestrální kurz, na Baňské vlastně ve spolupráci s Vysokou školou Baňskou, kdy jsou zase ti nejlepší z nejlepších, ne z našich řad, my jsme zase pouze organizátoři, jenom, <laughs> zase jenom, ale jsme organizátoři, ale nevystupujeme, jo? prostě máme tam spíš ty specialisty z, těch, té naší komunity, protože se necítíme na to, že jsme jako v tom odborném levelu tak jako oni. Stejné je to v tom, v tom kurzu, kdy je to semestrální kurz, trvá to 6 měsíců nebo 5, tak nějak jak je semestr, a vystupují to ti nejlepší z nejlepších. Je to co 14 dní, může to být jako naživo nebo prostě online, jo, buď tady v Ostravě nebo online. A je tam prostě kompletně zmapovaný celý prostě jakoby nákupní proces a všechno, co se kolem nákupu děje v té dané firmě od mm. lidí, krizového managementu, vyjednávání s dodavateli, vztahy, udržitelnost. Prostě ty témata jsou tam jako roz to, uh, rozdělané a je tam kompletně celý ten proces nákupu. Dovolím si tvrdit, že je to jeden jako z nej teďka z nejlepších, asi bych i řekl, jako vzdělávacích jako kurzů na trhu. No, to nás taky baví hrozně. teď bude druhý ročník v září, v říjnu, tak nějak. No a třetí je tohle, kde teďka sedíme. To je vlastně naše studio, které, kde jsme si splnili takový malý sen a vděčíme za něho jako covidu. Jo, to je jako potřeba říct, že e, zase ten, ten covid byl i u nás vlastně akcelerátor změny, v tomto případě, kdy jsme si vůbec nepředstavili a chtěli jsme si je ty svoje jako offline akce, kora to tři roky nešlo, festival tři roky nebyl, no a my jsme v té chvíli museli, museli jako najít něco, co nás jako zase bude udržovat v té komunitě, bude tam ta edukace, no a tak jsme vymysleli vlastně streamy a teď už to je jakoby Procurement Board TV, což je televize, která je jako čistě zaměřená na odborný, jako odborný obsah, ve formě nákupů, ale časem si myslím, že tam budou i nějaké manažerské dovednosti a případně i třeba ergonomie na pracovišti a strava. Uvidíme, co všechno tam dáme, ale zaměstnanců samozřejmě strava pro velké firmy a tak podobně. Ale zatím je to čistě zaměřené na hlavně nákup a nějaké vyjednávání a tak podobně. Tím se teďka bavíme poslední dobou. A poslední otázka. Kdybychom měli vypíchnout jeden trend v nákupu, který přijde v dohledné době, z toho, co vidíte? Na festivalu, nebo to, o čem tady mluví na Procurement Board TV, vaši hosti. Co, kam, se, kam se nákup posune během dalších 12 Tren měsíců? 12 měsíců. No, trendu je více, takže si dovolím si říct víc. Z oblastí té jakoby samotné digitalizace je to určitě ta automatizace a robotizace ta je na jako velkém, na jako hypeu, řekl bych. Hmm. A firmy se stále snaží prostě více a více mít jako činností a procesů bez zásahu člověka. To si myslím, že je velký trend, protože samotná digitalizace už se bere zase jako standard dneska. A ten druhý, který já jsem zaznamenal, je určitě udržitelnost. Ale já tomu říkám opravdová udržitelnost. Já jsem na festivalu třeba viděl přednášku z Asahy, z plzeňského prazdroje a ta teda pro všechny zúčastněné byla naprosto fenomenální, mě uchvátila taky, protože tam bylo vidět, že už to je opravdová, tomu říkám, protože byla opravdu jako vypočtená, rozmyšlená, přesně na jednu plechovku, prostě kde budeme za rok, za dva, za pět, za deset a tam jdeme. Jo, to znamená, ta udržitelnost dává smysl, ale ale jak tak jako musí se žít, jo, myslím si to teda. není to jako tak, že řeknu, je, je. jdeme zatím, ale za deset let se nic nezmění, jo? Nebo, je, je. No, nebo taková ta, to je taková forma digitalizace, kdy vytiskneme, nebo kdy máme věci v počítači, aby jsme vytiskli a podepsali, je, je. tak to je ta neopravdová udržitelnost, je, je. Tak, je, je. tak to vnímám velmi je, je. podobně. <laughs> – OK, takže digitalizace a udržitelnost v nákupu, děkuju za, za velmi příjemné povídání, za malý betl, <laughs> Těším se na pokračování. Já taky. Tak to byl zážeh o nákupu s Lukášem z ProEbisu. Už jsme tady zmínili, že ta malá přestřelka a vhled do, do nákupu bude pokračovat, protože i na Procurement Board TV bude tohle téma rozebráno, takže určitě sledujte. Co bude napsáno někde tady pod, pod záznamem, určitě tam bude linky i na, na druhý díl. Jinak doufám, že jsme odvedli dobrou práci v tom, uh, že jsme vám přinesli nějaký náhled na, na nákup, mimochodem první v zážehu. Pokud se vám to líbilo, tak určitě lajkujte tam, kde právě posloucháte nebo sledujete, protože bez lajků se ten, ten díl do světa moc nepodívá, určitě nám tím pomůžete. Určitě mrkněte na moje webové stránky www.martinhurich.com a kde v sexy zážeh bude i plný přepis epizody a linky na všechno, co jsme tady zmiňovali. Na no a mě než mě než držet vám palce a přát úspěch. Díky.